Ahoj, já jsem Láďa Karga a otvírám Teatropolis improvizace z bodu 1. Možná jste někdy slyšeli improvizace z bodu 0, impro 0 nebo takzvaný nultý bod. Jak by to ale dopadlo, kdyby improvizátoři měli na začátku jednu věc společnou, o který by věděli? Co by se stalo potom? Jak by vypadala ta improvizace? A teď nemluvím o nějakým tématu, o diváku. Jo, sorry, to jsou devadesátky. Jo, ale já mluvím o nějakém společném zážitku. Společný, podíváme se společně na film, budeme společně číst nějaké povídky, obrazy, podíváme se a pak na základě toho budeme improvizovat. Co se stane? Budeme první na světě, kdo bude objevovat improvizaci z bodu 1. Takzvaný jedný týbot.